Tak já vás tady vítám na webináři o cashflow Kaflow. Díky moc, že jste si ten čas našli. Tak, teď ještě jedna věc, kterou řeknu hned dopředu. Tenhle webinář je o tom, jak technicky vlastně v Kaflow s cashflow pracovat. Není to o tom, jak řídit vaše cashflow prakticky ve firmách, ale o tom, jak jako pro cashflow používat Kaflow, tak to jen teďka dopředu. Pojďme teda, začneme od těch jednodušších věcí, od základu. Mnozí z vás cashflow v Kaflow používají, takže něco pro vás bude jenom opakování, budete o tom vědět, ale určitě zmíníme nějaké věci, které třeba ještě nevíte, a postupně se dostaneme k těm složitějším věcem, takže já začnu od toho nejjednoduššího. Tak, teď vlastně jsme na nástěnce, půjdu do cashflow. Tak a úplně to základní začneme nastavením. Jo, vlastně tady máte ty táhlátka nastavení, nebo když půjdeme do tabulkového přehledu, je to úplně to samé. Klikneme nastavení a tak. Pardon. A řekneme si ty úplný základy. Jo? To znamená, cashflow u nás má vždycky jednu hlavní měnu. Defaultně pro Čechy by tam byla nastavená koruna. Můžete si to vždycky změnit. Cashflow se přepočítá k té nové měně, takže vůbec nic se nestane, pokud si tu měnu změníte, pak zase zpátky. Když jsme u té měny, používá se kurzovní lístek Evropské centrální banky vždycky ke dni vlastně té operace, takže se to pak přepočítává. Není pak ani problém u nás zadávat příjmy výdaje v jiných měnách, protože použijeme vlastně ten převodní kurzovní lístek, případně si to můžete ten kurz ručně upravit. Takže to je jedna věc. Další věc je, většina z vás, když do Kaflow přijde, tak předpokládám, že vaše vlastně cashflow má nějakou hodnotu, ať už kladnou nebo zápornou, tak tady si vlastně můžete nastavit ten startovací zůstatek. Co to dělá je, a když to tady zruším, víte, že tady to vlastně začíná na nule. A já když ten zůstatek změním třeba na 5 000 a kliknu na uložit, tak ono se vlastně stane to, že Kaflow přepočítá, trošku mi to tady šrotuje, Kaflow vlastně celou tu hladinu zvedne o těch 5 000. Jo, takže je to vlastně, abyste nezačínali na té nule, takže abyste věděli, co to udělá, vlastně všechno se zvedne o těch 5 000, to vaše cashflow. Já to tady teďka zruším. Tak, další věc, celkem nově, to přišlo s minulou verzí aplikace, máme možnost sledovat DPH. Je to pro ty, kteří kromě vlastně toho pravdového cashflow chtějí vidět nebo ji umět odhadnout, jaké třeba DPH budou platit v budoucnosti, nebo i pozorovat, jaký DPH platili v minulosti. Tak pokud zaškrtnete toto, tak to dělá dvě věci. A dělá to to, že když zadáváte příjem nebo výdaj, tak vám to i počítá vlastně DPHčko, to je jedna věc. Potom v přehledech můžete vidět vlastně celou částku a i vlastně to DPH odděleně. A zároveň v přehledu cashflow, tady pod tím grafem, máte vlastně dva nové řádky, které ukazují výši DPH, ať už je to na plusu nebo na minusu. Jo? To znamená, je to pro ty, kteří chtějí vidět, kolik třeba za měsíc, za dva, za tři budou platit na DPH a budou se na to chtít připravit. Takže to je toto. Další věc je, pokud jsme v těch začátcích, je dobrý si nastavit vlastní kategorizaci. Já vám to ukážu prakticky tady. Jo, vidíte, že mám tady nákup materiálu, příjmy od zákazníků a tak dál. To znamená, všichni budete mít typické platby kategorie, jako jsou, tady vidíte, daně, mzdy, nájmy, příjmy a takový. Takže je dobrý si to tady zadat, protože pak, když zadáváte příjmy a výdaje v Kaflow, tak ty platby můžete kategorizovat a podle toho filtrovat v přehledu cashflow ty kategorie vidět. No a pak další vlastně podobná věc, kromě kategorií máte ještě možnost zdroje, kde já tady mám teda načrtnutý oddělení ve firmě A, B nebo firma C. Ty nejčastější účely tohoto atributu
jsou právě, pokud firmy chtějí oddělit příjmy a výdaje podle třeba oddělení ve firmě, nebo pokud v cashflow sledují více svých firm, tak i takhle se to dá dělat. Já vám to ukážu ještě prakticky. Tak, jo, vidíte, mám tady příjem a mohu si ho přiřadit do jakékoliv kategorie, případně do jakéhokoliv zdroje. Takže pokud to použiji, tak já potom jsem schopný filtrovat platbama pro oddělení A, pro oddělení B, nebo i v přehledu cashflow, tady vidíte, se můžu podívat, já tady zrovna nemám to použitý, ale tady byste viděli tu oddělení A, oddělení B. Takže to je ohledně toho zdroje. Zpátky k tomu nastavení. Tak, máme teda kategorie, zdroje, kurzovní lístek jsme si řekli a párování plateb. Pokud u nás sledujete cashflow nebo řídíte cashflow, ale zároveň si ulehčujete práci a úhrady chcete, aby se zapisovaly automaticky, případně k nám automaticky chcete vlastně importovat platby z vaší banky, tak je dobrý využít tohoto párování, kde my jsme nově přidali možnosti, byla původně FIO banka a dneska máte komerční banku, Raiffeisen banku, ČSOB, R banku, kde když si je vyberete, tak vlastně můžete k nám automaticky ty příjmy nebo výdaje tahat z vaší banky a projeví se to tady u nás, takže se pak spárují příjmy, údaje, to si ještě řekneme. Jo? Já tohle nebudu úplně rozvádět do detailu, v našem vzdělávacím centru máme návod, jak vlastně to propojení provést, tak jenom abyste věděli, jinak pak ještě si řekneme nějaký detail za chviličku. Tak, jo, a možná ještě u tohle, když jsme, tak jedna věc, na úrovni cashflow, když se teď nebavíme o fakturách, se páruje na základě částky a variabilního symbolu. To znamená, pokud já zadávám příjem a chci, aby platba z banky se mi spárovala s tím plánem, tak kromě toho, že musí sedět částka, je potřeba u těch příjmů zadávat je variabilní symbol. Pokud propojujete faktura cashflow, a to si za chvíli ukážeme, tak se ten variabilní symbol převezme z faktury. Pokud ne a vlastně u nás jenom párujete cashflow, tak je potřeba zadávat i variabilní symbol, protože pokud nemám variabilní symbol, tak se ta částka nespáruje. Takže to je toto. Tak. Já teďka přeskočím do tabulkového přehledu cashflow. My si o těch přehledech a toto ještě za chviličku řekneme, ale teďka si ukážeme ještě možnosti vlastně zadávání těch příjmů a výdajů. Tak, kromě toho jednorázového zadávání příjmů a výdajů, tak můžete k nám příjmy a výdaje importovat. Stačí mít soubor ve formátu CSV, který obsahuje základní parametry té platby, jako je datum, částka, jestli je uhrazena nebo ne. Tady je taková nápověda, kde teda vidíte všechny možnosti, co k nám jdou importovat, ale ne, úplně všechny jsou nutné. Stačí toho míň. Pokud byste jste měli nějaký problém, tak se stačí přes chat na podpoře zeptat, já vám s tím poradím. Ale většina firm, třeba, který začínají, chtějí si k nám něco naimportovat, tak není to zas tak složité, takže máte tuto možnost. No a pak samozřejmě je to přes ty klasické akce přidat příjem nebo výdaj. Tak, když se do toho podíváme, tak kromě toho, že si to samozřejmě nějak pojmenujete, zadáte částku, vidíte, že já mám vlastně zapnuto sledování k DPH, takže to DPH se mi dopočítá. Co je důležité u tohoto vědět je, že my se na to díváme z pohledu cashflow, takže není to jak u faktury, kde zadáváte částku bez DPH a DPH se vlastně připočte, ale my se díváme na celkovou částku, kdybych tady dal 12 100, tak to DPH se dopočte na základě defaultní sazby, kterou máte nastavenou u dokladu. Pro Čechy to bude 21 stupňů, ale stupňů procent. Ale pokud byste si chtěli tu defaultní sazbu změnit, tak se to dělá přes nastavení dokladu, kde je záložka sazby DPH. Vidíte, že výchozí je 21, tak pokud by bylo potřeba si to změnit, tak si to tady můžete klidně změnit na něco jiného, ale většina z vás bude mít těch 21%. Takže my těch 21% automaticky dopočítáváme. Tak. Když mi to naskočí.
Tak, takže to je jedna důležitá věc, že je potřeba počítat s tím, že se to dopočítává. Datum splatnosti je vlastně datum očekávané platby. Tak a teďka, co je důležitý, pokud ten příjem už je uhrazený, já vám to tady ještě ukážu, možná to zruším, dám tady třeba tak, změnil jsem tu sazbu ručně, tak a pokud tady dám počkejte, teď to mám blbě, já to zruším. Co chci říct je, že pokud si tu sazbu upravíte ručně a uložíte to a pak dáte uhradit, tak se použije vlastně ta sazba, kterou jste použili. To znamená, pokud to bude třeba nějaká směska, nebude to přesně 21%, například máte na faktuře služby, které jsou některé vlastně daněny jinou sazbou, tak se to při uhradě potom dopočítává stejným kurzem. Takže to je jedna věc. Další věc je, já když tady dám uhradit, tak vidíte, že mám vlastně tady několik políček, kde mám nahoře částky dle plánu, DPH dle plánu, a pak tady mám částky dle úhrady a DPH dle úhrady, plus mám datum splatnosti a datum úhrady. Tyhle hodnoty se můžou lišit a je to proto, pokud někdo z vás například plánuje cashflow a chce vidět, jak daleko je jeho plán od reality, tak můžete ty hodnoty mít různé. Jo? To znamená, to je vyloženě vám to dává tuto flexibilitu. Například, když se podíváte tady u mě, tak vidíte, že tady mám výdaj 5000, ale dle úhrady to bylo 5500, pak vlastně i to DPH se liší a když se podíváme za celou tu tabulku, tak vidíte, že vlastně ta realita od toho plánu se liší. A ono se to potom jinak zobrazuje tady vlastně v grafu, kde vidíte, k těm prvkům grafu si ještě řekneme, ale vidíte, pokud zruším toto, tak vidíte vlastně ty dvě linky, že jsou odlišné. Plánované peníze byly takhle a ty reální peníze jsou trošičku jinak. Vidíte, že mám míň. Jo, k tomu se ještě dostaneme. Tak, takže to je toto. Jinak zpátky, když dám formulář, tak potom samozřejmě u každého toho příjmu výdaje můžete kategorizovat, můžete přidat ten zdroj, můžete to přiřadit konkrétnímu zákazníkovi, konkrétnímu projektu a tak samozřejmě můžete si dát nějaký popis. Párování, pokud vlastně chcete párovat, tak jak jsem říkal, je potřeba zadat variabilní symbol. K opakování se ještě za chviličku dostaneme. Takže tady není nic složitého na tom zadání jednorázového příjmu. Tak, teď pojďme se podívat na možnost opakování, jo? Protože jsou příjmy a výdaje, které jsou pravidelné, jako je třeba nájem, jako jsou mzdy, jako je platba za internet a ty nemusíte zadávat ručně. Tak proto tady máme možnost opakovat. Nám tady třeba internet, tak je to 1000 korun, platím to například třeba každého posledního měsíci. Dám tady kategorii třeba nájem. Tak to mi stačí. Tak a teď jdu do záložky opakování, kde pokud chci, aby to byla opakovaná platba, tak zaškrtnu tady tu možnost. Vím, že platím měsíčně, ale samozřejmě umíme i týdenní, roční, denní opakování. Tady jedna finta. Mnoho lidí se nás ptá, jestli třeba umíme kvartální platby a tak. Umíme, je potřeba ale na to jít trošku lišácky. Pokud třeba chcete platit kvartálně, tak vyberu měsíčně, ale dám opakovat jednou za 3 měsíce. Jo? Vyberu si tady poslední den měsíci a tady dole vlastně uvidíte tu frekvenci. Jo? To znamená, víte, 8. měsíc, 11., 2., 5., je to po 3 měsících. Já to tady teďka vrátím. Tak, další důležitá věc je, když plánujete opakování, je potřeba tady sladit datum splatnosti toho originálu, té první platby a toho opakování. Jo, vidíte, že tady vlastně je dobrý se vždycky podívat sem na tady tenhle přehled, kdy se mi budou vytvářet další objekty. Protože tady vidíte, že začínám vlastně tím originálem.
Ale teď si vemte, kdyby mi ten originál začínal třeba, dal ho tady na 30. na opakování, tak vidíte, že ten originál začíná tady 30. a další opakování je tady od 31. Takže by se mi to zduplikovalo. Tak pozor na to, je potřeba to řešit buď tím, že tady dám 31. tak, anebo tady dám až, že začneme třeba od září. Jo, potom se to víceméně sladí. Takže já to teďka tady vrátím. Tady to dám na 31. Tak. Jo, je to tak, jak chci, to znamená, vidím, že to mám dobře nastavený, dám uložit. Tímhle se vytvoří řada opakování. Tak, když se podíváte, vidíte, že ta první už je tady. Je to tenhle symbol vlastně tady téhle šipečky, točící se, to znamená to opakovaný. Další věc je, pokud chci vidět ty další, to je možná důležitý vědět. Kaflou fyzicky zakládá v rámci toho opakování ten první objekt a ty další objekty zakládá až v momentě, kdy na ně přijde řada. To znamená, pokud je chcete vidět, tak je potřeba si ve filtru tady zaškrtnout plánovaná opakování. Vidíte, že už je tady vidím. Tady to dám až do konce měsíce. Jo, tu řadu vlastně vidím tady, ale oni se fyzicky založí až vždycky v den té platnosti, to znamená 39., 31., 10. a tak. Pokud chcete tu řadu měnit, tak se to vždy děje tady ve správě vzoru, což je tady nahoře vlastně ta ikonka těch čtverečků za sebou. Víte, že tady mám vlastně to první opakování, můžu ho buď zrušit, nebo ho můžu upravit, například, že ta částka se zvýšila a už je to o trochu víc. Tak, dám uložit. Tady se vás ten systém zeptá, co všechno chcete změnit. Jo, jestli chci změnit vlastně úplně všechno, nebo třeba jenom to, co teprve bude. Já vyberu to první, takže vždycky pečlivě čtěte, co vám ten systém nabízí. A tady vlastně uvidíme, že tak, to tady mám, já to tady teďka refreshnu. Aha, já jsem tam dal, teď se omlouvám, jsem tam dal o jednu nulu navíc, tak já to tady opravím. Tak. Tak, tady to takhle vložit a tak, a už se mi ta řada tady uložila. Jo, takže vidíte, že tady mám 1210. Tak. Takže takhle, to znamená, tahle už je založená, tyto jsou virtuální, to znamená, ty změnit neumím. Pokud chci změnit tu řadu, je potřeba jít sem. Tak. Takže to je to opakování. Teď ještě k těm přehledům. Tady u přehledů to funguje úplně stejně jako u firem, u projektů. Máte možnost si tady vlastně zobrazit jenom položky nebo atributy, které chcete. To znamená, co vidět nechci, tak si můžu odškrtnout. Co vidět chci, tak si tady zobrazím. Takže takhle. Úplně stejně jako u jiných přehledů tady fungují filtry. Můžu filtrovat víceméně čímkoliv, příjmy, výdaje, jestli je to uhrazeno nebo ne. Pokud tady nevidíte některý filtr, tak se podívejte do tohoto pluska. Vidíte, že si můžu tady zapnout třeba filtr na kategorie, zdroje a tak. Úplně stejně jako u jiných přehledů si můžete filtr uložit. Tak. Jo, to znamená, mám tady uložený filtr, to je úplně stejné. Úplně stejně funguje jako u ostatních přehledů, pokud si chci daný přehled vyexportovat, tak můžu tady přes tuhle ikonku do PDF, do XLS, do Excelu, do CSVčka. Vždycky se exportují ty sloupce, které máte zobrazené a filtry, které máte aplikované. Jo, takže to je úplný standard.
A stejně i ty vidíte tady ty sumy, co tady máme vlastně pod tou tabulkou, tak se exportují. Jinak ještě já to tady čistím. Podíváme se ještě na tu sumu. Toto je taky relativně nový. Do minulý verze aplikace jsme vám zobrazovali jenom vlastně plánovanou částku. Nově vidíte v přehledech i vlastně ten plán, i tu realitu a to samé u DPHčka. Jo, že můžete porovnávat vlastně, jak se ten plán liší od té reality a vidíte vlastně i to DPH, co tam původně nebylo. Takže to je toto. Tak, teď pojďme se podívat teďka na graf. Tak, co se dá s tím grafem dělat? V základu máte měsíční pohled, ale pokud to cashflow sledujete na granulárnější bázi, tak si můžete samozřejmě přepnout i na týden nebo na den. Takže to je vyloženě na vás, ten základ je měsíční. Časový rozmezí, to určitě znáte, tak aby to pro vás bylo přehledný. Můžete si ten graf filtrovat pro vybranou firmu, jo, nebo pro vybraný projekt, abyste viděli jenom konkrétní věci, takže i toto je celkem jednoduché. Teďka k tomu grafu samotnému. Víte, že tady je několik prvků toho grafu. Já začnu od zhora, to tady odškrtnám. No vlastně, nebo začneme od spoda, to je jednodušší. Když se na toto podíváte, je to klasický přehled příjmu a výdajů. Fialové jsou výdaje, zelené jsou příjmy. Možná ještě jedna zajímavá věc. Tady nahoře si můžete přepínat mezi dle plánu, dle úhrady. Pokud to přepnu dle úhrady, tak se mi tady zobrazí pouze příjmy a výdaje, které už jsou fakticky uhrazené, označené v systému jako uhrazené. Tak, tohle zrušíme. Tak, když se podíváme na tu modrou linku, modrá linka jsou očekávané peníze. Co to znamená? To je ideální stav, kdy všechny naplánované příjmy a výdaje jsou uhrazené a jsou uhrazené tak, jak jste si to naplánovali. To znamená, i výše, i datum je přesně tak, jak jste si to v tom plánu uvedli. A když půjdeme dál, tak tady mám možnost nazvanou peníze v ruce. To je linka, která ukazuje faktickou hotovost, to znamená, ta počítá pouze s příjmy a výdaje, které už jsou uhrazené. Jo, zatímco ta modrá počítá vlastně, takhle by to vypadalo ideálně, pokud všechno bude uhrazené, příjmy i výdaje. Tadle oranžová, ta vám ukazuje pouze to, co už je opravdu uhrazené. Jo? A když půjdu dál a vezmu si tu žlutou, tak ta žlutá ukazuje to, co je uhrazené, peníze v ruce dle úhrady, ale tak, jak to bylo uhrazeno. To znamená, když to tady porovnáme, tak ta žlutá ukazuje vlastně zohledňuje částky a datumy, kdy ty platby byly uhrazeny a oranžová vlastně ta to bere podle plánu. To znamená, toto už je uhrazené, ale kdyby to bylo tak, jak jsme si plánovali, tak budu mít tady 2000, ale v reálně já tady mám minus 5000 a tady se to vidíte, to už vlastně jakoby sladilo. Jo, to znamená, je tam rozpor mezi částkami a datumy. Takže to jsou ty prvky. Jinak i ve vzdělávacím centru máme krátké videjko právě tady k těmhle prvkům, takže když tak se na něj můžete taky podívat. Takže to je toto. Filtry jsme si řekli. Teďka tady položky pod grafem. Ty jsou podle mě samovysvětlující. To jsou vlastně tady ta první sekce, ta vyloženě dává vám hodnoty k těm linkám grafu, to znamená k těm prvním třem. Jo, vlastně vidíte v čase hodnoty těch linek. Tady vidíte v čase plánované příjmy výdaje. Zase, když si to tady přepnu, tak to můžu porovnat s tím, jak to opravdu vypadá v realitě. Tak. A tady dole je ta novinka, o které jsem mluvil. Tady vidíte i DPH. Jo, to znamená, pokud by to bylo, jak jsem si naplánoval, tak tady budu mít, vlastně to je vratka DPH, zatímco tady budu doplácet, tady dostanu zpátky a toto. Jo, takže tady máte výhled na to, jak se bude vyvíjet DPH, můžete se na to připravit, můžete si tam vlastně dát plánovaný výdaj nebo příjem k DPH. A tady úplně dole máte možnost se podívat na ty příjmy a výdaje v čase na základě různých atributů, například dle kategorií, zdrojů, firem,
a dál třeba projektu. Jo, my tady vlastně máme v tomhle testovacím účtu projekt jeden, ale můžete si s tím tady hrát a vlastně vidět vývoj vašeho cashflow granulárnic na různých úrovních. Takže to je toto. Tak, pojďme dál. Já se vrátím teďka do tabulkového přehledu a podíváme se na nějaké další akce, které můžete provádět. Jedna věc, která se určitě hodí, je třeba podívejte se tady, mám tady ty první tři platby jsou neuhrazené. Vím, že už jsou uhrazené třeba k poslednímu měsíci, tak si je můžu označit a můžu dát hromadně upravit. A v rámci tohoto formuláře mohu dát uhrazeno ano, další atributy a třeba datum úhrady dát na posledního měsíci. Teď, kdybych to uložil, tak se vám vlastně všechny ty platby změní. Takže pokud si chcete urychlit práci, nemusíte to řešit individuálně, ale můžete řešit hromadně. Úplně stejně se dá tady třeba hromadně nastavit kategorie, nebo zdroj, nebo úkol, projekt, firma. Jo? Takže abyste o tom to věděli, dobrá věc je, že pokud tady ty políčka nezměníte, tak oni se nezmění. Změní se jenom vlastně to. Můžete ji oštítkovat hromadně, pokud potřebujete. Takže to je tato věc. Tak další věc, kterou můžete s těma položkama v cashflow dělat, je, že pokud propojujete cashflow i s fakturací, tak ukážeme si to z obou stran, tak vy můžete, pokud si plánujete cashflow, a jo, máte třeba tady, podívejte se, mám tady příjem konzultaci, kterou vím, že budu dělat příští týden a už je čas fakturovat, tak já si tady můžu označit křížkem a kliknout vytvořit fakturu, nebo tady můžu přes akční menu dát vytvořit fakturu. Můžu to udělat samozřejmě i hromadně. Můžu tady vzít tyhle dvě položky a dát vytvořit fakturu. Aha, to jsou už fakturované položky. Tak, nevadí, tak zkusíme tohle. Počkejte. Aha, už to vidím. Nevadí, vezmeme třeba tyto dvě. Označím si teda, to znamená dvě tady nějaké položky, řekněme konzultace, dám vytvořit fakturu. Ten systém se vás zeptá, jestli už ta částka v těch příjmech obsahuje DPH nebo ne. Je to na vás. Kliknu pokračovat. A systém vám vytvoří fakturu z těchto dvou, nebo N příjmu nebo výdajů. Vidíte, že ty jednotlivé příjmy jsou tady rozepsány v položkách faktury. Tady, když půjdu do záložky příjmy, tak vidíte, že tady jsou tady vloženy. Kdybych dal uložit, tak se mi vytvoří faktura na základě těchto dvou příjmů. Můžete na to jít i obráceně, pokud už víte, že je čas fakturovat, tak já můžu vytvořit vydanou fakturu. Tak. A půjdu do záložky příjem a já mohu k té faktuře přiřadit již zadaný příjem v cashflow. Jo, takhle jeden dám připojit, on se připojí, tak můžu dát ten druhý, připojit. Teď, kdybych vyplnil ty údaje u faktury a dal uložit, tak mi vznikne propojení. Jednak je to vlastně vazba tady příjem na fakturaci, takže to máte všechno vlastně pěkně pokupě. A zároveň, pokud například párujete s bankou fakturaci, tak v případě, že přijde ta jedna platba, která uhradí tu fakturu, tak všechny ty příjmy nebo výdaje, které jsou vedeny pod tou danou fakturou, tak se označí za uhrazené. Takže to je toto. Jinak samozřejmě, když se bavíme o tom propojení fakturace a cashflow, nemusíte vždycky propojovat s již existujícími příjmy, to jsme si ukázali tady, ale můžete i ten příjem samozřejmě tady přímo vytvořit. To znamená, já pokud tu fakturu uložím, tak se mi vytvoří k faktuře připojený příjem do cashflow. Takže to je toto. A pak je tady ještě jedna věc. Vy můžete do Cashflow faktury importovat, například z pohody, z many a tak, nebo někdy si stane, že zakládáte faktury, zapomněli jste si je do Cashflow vložit,
tak můžete hromadně tady přímo z přehledu faktur označit hromadně položky. Vidíte, že tady mám sloupeček cashflow, tady tahle faktura cashflow má, ale tyhle dvě ne. Já si je označím a můžu vytvořit, kliknout vytvořit příjem nebo výdaj. Tak a vidíte, že tady si vyberu kategorii, zdroj, případně datum splatnosti dám uložit a vytvoří se mi do cashflow vlastně nová položka tady z těchto dvou, nebo dvě nové položky z těchto dvou faktur. Ke každé faktuře vlastně jedna. Takže to je toto. Jinak já se ještě vrátím k tomu, pokud máte pod fakturou N příjmů a faktura bude uhrazena, buď párováním nebo tady označením, tak se tím všechny ty příjmy nebo výdaje označí za uhrazené. A v opačném případě, pokud máte třeba víc příjmů v jedné faktuře, tak a jdete od spoda od těch příjmů nebo výdajů, tak v momentě, kdy všechny ty příjmy nebo výdaje pod tou fakturou jsou označeny jako uhrazené, tak se ta faktura označí jako uhrazená. Jo, takže to je toto. Takže to jsme měli faktury napojené na cashflow. Teď ještě další možnost, jak pracovat s cashflow, je z výkazu. My máme samostatný webinář na vykazování, kde to taky říkáme, ale já to tady zmíním určitě taky. Vy, pokud vykazujete, tak vy můžete přímo z výkazu hromadně vytvořit fakturu, ale úplně stejně můžete z výkazu vytvořit příjem. Ne každý u nás fakturuje, nebo někdo jde vlastně z výkazu přes příjmy a teprve potom na faktury, tak i takhle můžete z výkazu označit více výkazů, nebo klidně jeden, a vytvořit příjem nebo výdaj do cashflow. Jo, ta výhoda v tom je, že ty výkazy se vám tady vlastně zobrazí, ta suma těch položek se sečte, vy si akorát vyberete, jestli se jedná o příjem nebo výdaj, dáte uložit a vytvoří se vám vlastně v cashflow položka založená na těch výkazech. Takže to je tak. Případně to jde dělat i tak, že když zadáváte výkaz, dám tady třeba něco. A tady vidíte, mám záložku příjem výdaj, dám zaškrtnout, tak se mi vlastně z toho výkazu přímo vytvoří příjem, který použije vlastně částku 1000 korun tady z toho výkazu. Takže i takhle můžete vytvořit z výkazu příjem nebo výdaj. Tak. Takže to jsou ty výkazy. Tak a teď ještě další možnost, jak cashflow použít, je i v rámci projektu. Když se podíváte, tady mám dva projekty. Vidíte, že tady mám, když se páme do sloupečku, tak je tady možnost zobrazit si rozpočty. Vidíte, že mám u toho projektu A mám rozpočet na příjmy 20 000, již uhrazené 6,9, rozpočet na 11, již uhrazené 10,45. Když se podíváme do formuláře toho projektu, tak já v každém projektu mám tady záložku termíny, kde si můžu nastavit rozpočty na výdaje, na příjmy i na hodiny. Jo? Když se podíváme do detailu, nebo tady můžu přes akční menu na zdraví projektu, tak já tady vlastně ty rozpočty vidím i vlastně to čerpání. Jo, to znamená, vy může, a tady vidíte i cashflow toho projektu, kde je to stažený vyloženě na ten projekt. Můžete si tady, když tak ty linky klidně odškrtat a dívat se, na co potřebujete. Možná úplně stejně, my už jsme to říkali, se na to cashflow můžete podívat i tady. Jo? Ale já se vrátím zpátky k tomu projektu. To znamená, vy si v rámci toho projektu můžete nastavit rozpočty. Tak, a když lezu do detailu tady, tak, a když vlastně tady máte záložku příjmy a výdaje, vy si tady můžete v rámci toho projektu plánovat vaše cashflow a v momentě, kdy ty peníze jsou označeny za uhrazeny, tak se to tady vlastně odebírá z toho čerpání, ukazuje se to tady v tom zdraví projektu. Jo, to znamená, i tady můžete pracovat s cashflow, jednak vidíte procentuálně, jak jste na tom, a jednak si můžete zobrazit vlastně to cashflow takhle pěkně v grafu. Takže i u toho projektu vlastně můžete s cashflow
pracovat. Tak. A úplně poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je, já se tady teďka přepnu do jiné obrazovky, tak. Je ještě platba práce s platbami. Já jsem to možná úplně neřekl, když jsme se bavili o nastavení cash flow nebo fakturace, je to jedno. Tak z nastavení fakturace můžete, z nastavení cash flow nebo fakturace z té sekce ohledně párování, tak můžete přejít tady na přehled plateb. A pokud párujete, tak v tom přehledu plateb uvidíte vlastně přehled veškerých plateb, které my jsme si z té vaší banky stáhli. Jo? A pokud máte nastaveno párování, sedí ty částky a sedí variabilní symboly, tak já tady kliknu třeba sem. Tak vy u té platby vlastně kromě detailu uvidíte, že ke každé té platbě je přiřazený příjem nebo výdaj. Nicméně, proč tohle vlastně říkám je, že ne vždy se ta platba spáruje, je to proto, že třeba protistrana uvedla špatný variabilní symbol. Nebo ho neuvedla vůbec. Nebo nesedí částka. Jo, například vy máte fakturu na 350 korun 50 halířů a oni poslali 351 korun. V takovémhle případě vy můžete z přehledu těch plateb tady vybrat jakoukoliv platbu a ručně jí, vlastně ten detail platby a ručně to napárovat na ten příjem nebo výdaj, který jste si vytvořili, aby tam ta vazba vznikla, protože pak vy vlastně vidíte, jo, vidíte ty platby, které mi přišly z banky a vidím, že mají všechny příjem nebo výdaj. Takže můžete to dělat ručně a můžete na to jít i z druhé strany, kde já jdu do toho příjmu nebo výdaje, jdu do upravit a pokud mám nastaveno párování, tak já u toho příjmu nebo výdaje můžu jít do záložky párování. A když mi to tady naskočí. Tak. A můžu si tady vlastně tu platbu vybrat ze seznamu plateb. Jo? Takže pokud se něco nespojilo z nějakého důvodu, vždycky to můžete ročně dopárovat. Takže to je jenom jako pro takovou štábní kulturu. Tak. Takže to je tak asi všechno, co jsem chtěl projít. Není to absolutní detail, samozřejmě těch scénářů, možností daleko víc. Prošli jsme si od nastavení přes přehled tabulkový, přes grafy, přes propojení s fakturou, výkaz, lehce jsme se dotkli cash flow projektu. Vím, že ta praxe je komplikovanější, takže jsme nemohli pokrýt úplně všechno. Nicméně doufám, že ty základy jsme prošli, že každý z vás se něco dozvěděl. Takže díky moc za to, že jste tady byli, za dotazy a mějte se moc hezky.